Po téměř milion let byl obrovský medvěd krátkočelý neomezeným vládcem Severní Ameriky. Na všech 4 nohou měřil na výšku téměř 2 metry a v běhu byl rychlejší než kůň. Byl 2krát větší a mnohem silnější než medvěd grizzly. Kořist byl schopen usmrtit jediným máchnutím své obrovské tlapy. Způsob života medvěda krátkočelého je v poslední době předmětem intenzivního vědeckého bádání. Tajemstvím však zůstává opředen nejen jeho život, ale i to, jakým způsobem vyhynul. Měli jeho konec na svědomí lidé? Nebo náhlá změna klimatu? Díky nejnovějším poznatkům vědy a technickým vynálezům dnes dokážeme vzkřísit tohoto strašlivého prehistorického živočicha k životu 10 000 let poté, co navždy zmizel z tváře země. Televize Barrandov uvádí Prehistoričtí lovci, medvěd krátkočelý. Před 14 000 lety, na konci poslední doby ledové, uvolnili tající ledové kry Severní Ameriku ze svého sevření a jejich místo zaujala bujná severská příroda s množstvím rostlinných a živočišných druhů. Travnaté pláně Severní Ameriky, připomínající savany africké oblasti Serengeti, obývalo mnoho velkých savců. Dařilo se tu stádům pravěkých bizonů, koní, velbloudů a mamutů. Zákon přežití zněl stejně jako v dnešní době. Zabij, nebo budeš zabit. Silou a agresivitou vynikalo zejména několik druhů velkých šelem a na prvním místě medvěd krátkočelý. Masožraví živočichové, srovnatelní svou velikostí s prehistorickým medvědem Arctodus simus, nežili na naší planetě od dob dinosaurů. Odborníci se domnívají, že bez problému zvítězil v boji s kteroukoliv jinou pleistocenní šelmou. Jedním z charakteristických znaků krátkočelého medvěda byla neobyčejně masivní čelist, umožňující velmi silný zkus. Silné drápy a krátká tlama plná ostrých zubů byly dokonale uspůsobeny svému účelu. Trhání kořisti a nepřátel. Ani tato neporazitelná šelma však nedokázala uniknout jedné z nejúčinnějších pastí na zvěř, jakou svět kdy znal. Asfaltovým jezírkům v jižní Kalifornii. Na této lokalitě vyvěrá asfalt z ložisek nacházejících se stovky metrů pod povrchem země. Kaluže lepkavé černé hmoty byly v pravěku skryty pod vrstvou vegetace a spadaného listí. 6centimetrová vrstva stuhlého asfaltu zabrání v pohybu i těm nejsilnějším živočichům. Čím zuřivěji se medvěd snažil vyprostit, tím hlouběji zapadal do asfaltové bažiny. V některých případech zemřel po několika dnech hladem a vyčerpáním, v jiných byl rozerván pravlky, tygry šavlozubými či americkými lvy. Znehybnělý byl pro tyto líté šelmy snadnou kořistí. Nálezy kosterních pozůstatků z asfaltových jezírek La Brea otevřely výzkumníkům nový pohled do říše živočichů, obývajících naši planetu v době před 14 000 lety. Na místě pravěkého hřbitova zvířat se dnes nachází jedno z největších nalezišť fosílií na světě. Leží přímo uprostřed Los Angeles. Od roku 1913, kdy byly vykopávky na lokalitě La Brea zahájeny, byly odtud vyzdviženy tisíce kosterních pozůstatků prehistorických živočichů. Zdejší muzeum George Page katalogizuje nálezy pocházející z 1,5 milionu kusů zvířat. Jedná se o jednu z největších sbírek svého druhu na světě. Nacházíme se v depozitáři muzea George Page, jehož paleontologická sbírka obsahuje tisíce kosterních pozůstatků tygra šavlozubého a pravěkého vlka Canis dirus. Jsou tu pouze 3 šuplíky kostí medvěda krátkočelého. Celkem byly nalezeny kosterní pozůstatky 30 medvědů krátkočelých. Nalezené kosti tygrů šavlozubých přitom pocházejí zhruba ze 2000 kusů a nálezy pozůstatku pravlků z více než 3500 kusů.
Tento výrazný nepoměr počtu nalezených jedinců musí nějakým způsobem souviset s charakterem a chováním medvěda krátkočelého. Na rozdíl od jiných prehistorických šelem byl zřejmě zapřísáhlý samotář a na jedné lokalitě se nikdy nevyskytovalo víc jedinců v jednu dobu. Obýval otevřené travnaté pláně a pravděpodobně lovil vždy sám. Protože nálezů pozůstatků medvěda krátkočelého je tak málo, každá jednotlivá kost je cenným zdrojem informací o charakteru a životě příslušníka tohoto druhu. Severní Ameriku v pleistocénu obývali prehistoričtí vlci Canis dirus, lvi američtí a šavlozubé kočkovité šelmy. Tito superúspěšní predátoři lovili bizony, koně, velbloudy a pravděpodobně i obří lenochody Megatherium. Zhruba před 14 000 lety přišli přes pevninský most v Beringově úžině do Ameriky první lidé. Setkání příslušníků lidské rasy s medvědy krátkočelými musela být podle názoru odborníků poměrně častá. Mezi prehistorickými lovci a největší šelmou pravěku bez pochyby docházelo i k bojům o kořist. Zatímco nálezy z La Brea nám ve své úplnosti umožnili vytvořit si rámcovou představu o americké fauně konce doby ledové, podrobnější informace o životě medvěda krátkočelého nám může poskytnout jedině detailní výzkum provedený nejmodernějšími metodami. Převratné objevy o prehistorických šelmách byly přednedávnem učiněny v laboratoři doktora Paula Matthewse z Aljašské univerzity. Medvěd krátkočelý obýval široký pás severoamerického kontinentu od severní Aljašky až po dnešní Mexiko. Proto je velmi obtížné určit, jaký druh životního prostředí mu vyhovoval nejvíce. Doktor Matthews a další odborníci věří, že se medvěd krátkočelý vyskytoval po celé Severní Americe a příslušníci tohoto druhu se vydávali na daleké cesty po kontinentě. Kosterní pozůstatky prehistorických zvířat vydali svědectví o době plné krvavých soubojů mezi šelmami, jejichž obětí se mohla stát i tak velká zvířata jako pravěký medvěd. Zabití nepřítele i kořistě vyžaduje příhodnou výzbroj a strategii lovu. Potenciální oběť bojující o život může útočníka snadno zranit. Kořist na vás nepočká, aby vám řekla, pojď, zabij mě. Je třeba počítat s tím, že bude o život bojovat, že bude kopat nohama a bude se snažit uprchnout. Často se stává, že šelma utrpí při lovu zranění. Při průzkumu kosterních pozůstatků z pleistocénu se často setkáváme s frakturami kostí či se stopami po infekci způsobené vážnými, ale zhojenými ranami. Z dnešních medvědovitých šelem je nejbližším příbuzným medvěda krátkočelého medvěd grizzly. Navzdory podobnostem však mezi oběma šelmami existuje také velké množství výrazných rozdílů. I když medvěd grizzly se v době před 14 000 lety v Severní Americe vyskytoval také, soupeřem krátkočelému být nemohl. Velikostní rozdíl mezi příslušníky obou druhů je příliš velký. Rozdíl druhů nám demonstroval doktor Matthews. Toto je lebka medvěda krátkočelého, tohle je lebka slušně velkého medvěda grizzlyho a tohle je lebka baribala. Medvěd krátkočelý vážil něco kolem 450 kg, zatímco tenhle grizzly mohl vážit nějakých 170-180 kg. Na všech 4 nohou měří medvěd grizzly na výšku 1 metr. Medvěd krátkočelý byl vysoký 1,80 m a když se postavil na zadní, tyčil se do výšky 3 metrů 30 cm. Velikostí a silou předčil všechny pleistocenní šelmy. Krátkočelý medvěd byl skutečně obrovský, asi 2x až 3x větší než medvěd grizzly. Otázkou je, proč byl tak veliký? K čemu mu byla jeho obrovitost? Vědci se domnívají, že velikost medvěda krátkočelého souvisí s jeho loveckou specializací na velká zvířata, nedostupná ostatním prehistorickým predátorům. K takovým druhům patřil i obří prehistorický pozemní lenochod Megalonyx, dorůstající hmotnosti 750 kg.
Ačkoliv musel být dosti neohrabaný, pouhá jeho velikost byla spolehlivou ochranou proti menším predátorům, jako byli šavlozubý tygr a pravlk. Tento obrovský tvor, podobně tak jako dnes slon africký, byl pro většinu šelem příliš nebezpečným soupeřem. Pokud na něj některá šelma zaútočila, gigantický bíložravec se bez pochyby snažil využít své největší a vlastně jediné výhody. Můžeme si představit, že se Megalonyx stavěl na zadní, aby se udělal větším, a touto demonstrací vlastní převahy se snažil obrátit útočníka na útěk. Krátkočelý medvěd byl téměř o 300 kg lehčí než Megalonyx, ale ve stoje na zadních se mu výškou téměř vyrovnal. Úplně vidím před očima, jak tyhle dvě příšery stojí proti sobě a ohánějí se proti sobě tlapami jako při nějakém boxerském zápase v těžké váze. Pokud jde o loveckou výzbroj, medvěd krátkočelý měl velmi impozantní výbavu. Představte si, jaký dosah museli mít jeho dlouhé končetiny a jaká zranění museli obětem způsobovat jeho drápy. Podle doktora McDonalda byly nejúčinnější obranou Megalonyxe rány zasazené dlouhými drápy. Medvěd paralyzoval kořist buď otevřením břišní dutiny, nebo silným kousnutím do šíje. Když vezmeme v úvahu sílu stisku medvědovy čelisti, je zřejmé, že pokud se mu podařilo zakousnout se kořisti do šíje nebo ramenního kloubu, rozdrtil jí rameno nebo páteř pouhou kontrakcí čelistních svalů. Rozdrcení páteře Megalonyxe znehybnilo. Můžeme však z loveckých schopností medvěda krátkočelého vyvodit, že se živil výhradně velkými pravěkými bíložravci. Nebo byl jeho jídelníček z části vegetariánský, jako je tomu u medvěda grizzlyho. Průzkum kosterních pozůstatků nám umožní vypravit se na lov společně s medvědem krátkočelým. Tento mimořádně velký a silný predátor královal na konci doby ledové americké severské přírodě. Ačkoliv jeho chování nemůžeme studovat ve volné přírodě, neboť tento druh už vyhynul, paleontologický výzkum nám otevře zajímavý pohled do světa pravěkého medvěda. Pozoruhodný výzkum prováděný v laboratoři doktora Paula Matthewse začíná odebíráním vzorku z 20 000 let staré loketní kosti medvěda krátkočelého. Podle zápachu, který při škvaření vydává, bych se odvážil hádat, že obsahuje dobrých 90% proteinů, z nichž se organismus medvěda skládal. Doktor Matthews se rozhodl část této překrásné kosti odříznout, aby bylo možné provést izotopovou analýzu, umožňující sestavit detailní jídelníček medvěda krátkočelého. Byl to masožravec, nebo snad bíložravec, nebo všežravec, jedle ryby? To jsou otázky, které potřebujeme zodpovědět. Analýzou izotopů uhlíku a dusíku obsažených v kostní tkáni zkoumaného zvířete lze zjistit, čím se živilo. V kostech zůstaly uloženy proteiny pocházející z rostlin a živočichů, kteří tvořili jeho potravu. Nejprve je zapotřebí ponořit vzorek do kyselinové lázně, čímž se proteiny oddělí od minerálních látek tvořících kostní tkáň. Izotopy uhlíku a dusíku budou poté identifikovány hmotnostním spektrometrem, měřícím hmotnost různě nabitých částic. V kostní tkání medvěda krátkočelého jsme naměřili vysoký obsah izotopu dusíku 15N, který je těžší z obou možných variant. To je jasný důkaz, že medvěd krátkočelý byl masožravec. Toto zjištění je třeba ověřit porovnáním s výsledky izotopové analýzy kostí medvěda grizzlyho, který se živí smíšenou potravou. Data hovoří jasně. Krátkočelý medvěd se živil výhradně masitou potravou, byl striktní masožravec. Izotopová analýza také prokázala, že medvěd krátkočelý požíral téměř všechna zvířata, která jako kořist v pravěké americké přírodě našel. Živil se bizony, koňmi, soby a také mamuty. Z hlediska výzkumu chování zvířat je však tato možnost krajně nepravděpodobná. Ani jedna z dnes žijících šelem nemá tak pestrý jídelníček. Většina predátorů je ve volbě kořisti vybíravá a specializuje se na jeden jediný druh.
Izotopová analýza vzorků odebraných z kostí jiných pravěkých zvířat ukázala, že ani ona nebyla v tomto směru výjimkou. Tak například tygr šavlozubý se živil především bizony. Šíře loveckého záběru medvěda krátkočelého je pro odborníky záhadou. Zajímá nás také, jakým způsobem lovil. Uměl rychle běhat, lovil i malá zvířata, nebo se specializoval spíše na větší, hůře dostupnou kořist. Porovnáním s dnešními masožravými zvířaty došel doktor Matthews k závěru, že medvěd krátkočelý potřeboval k přežití 13 kg masa denně. To je 2krát tolik, než kolik si za den musí opatřit lev pustinný. I když krátkočelý medvěd má všechny znaky super úspěšného predátora, některé objevy nasvědčují tomu, že jeho potravní chování bylo zcela jiné. Jednou z věcí, které jednoznačné zařazení krátkočelého medvěda do kategorie predátorů živících se lovem znemožňují, je jeho velikost. Analýza stavby pohybového ústrojí medvěda krátkočelého naznačuje, že v běhu dosahoval rychlosti přibližně 50 km v hodině, což znamená, že byl o něco málo rychlejší než grizzly. Ten však této rychlosti dosahuje v mnohem kratším čase, než to dokázal medvěd krátkočelý. Malé zrychlení bylo pro pravěkého medvěda při lovu značnou nevýhodou. Pokud byl opravdu vysoce úspěšným lovcem, jak naznačují výsledky izotopové analýzy, musel být schopen krátkých, neobyčejně rychlých sprintů, tak jako lev. Jeho kostra však nebyla k takovému způsobu získávání kořisti uspůsobena. Studium kosterní stavby ukázalo, že medvěd krátkočelý nemohl kořist úspěšně pronásledovat, protože mu příliš dlouhé nohy znemožňovaly rychlé změny směru. Takhle vypadá rekonstruovaná kostra dospělého medvěda krátkočelého. První věc, která vás okamžitě praští do očí, jsou jeho neobvykle dlouhé a tenké nohy. Na zvíře své velikosti má velmi úzké a tím pádem křehké kosti. Průměr jeho nohou je v takovém nepoměru k jejich délce, že nemohli tlakům a nárazům při rychlém běhu odolat. Víme s jistotou, že tento pravěký obr žral téměř všechno, co kráčelo po 4 nohou. A přesto se ukazuje, že měl nohy příliš dlouhé a tenké, než aby v rychlém pohybu unesly 450 kg jeho váhy. Tohle je holení kost velkého savce. Ukážu vám, jak pohyb zesiluje tlaky, kterými je kostra vystavena. Položím teď na tuhle kost 2kilový pytlík s pískem a vidíte sami, že kost je schopna jeho váhu unést. A teď vyzkoušíme, co se stane, když 2kilové závaží rozpohybujeme, což je přesně to, co se děje v běhu. 2kilové závaží pak působí tlakem nějakých 35 kg, což je pro kost téhle tloušťky příliš. Podobné jsou účinky nárazu kostry na zem v rychlém běhu. Pokud trasa prchajícího koně byla přímá, medvěd krátkočelý ho mohl bez problému dohonit. Když však kořist změnila náhle směr a medvěd se vrhnul za ní, mohl si zlomit nohu. Když si začneme jednotlivé detaily skládat dohromady, začne se nám před očima vynořovat úplně jiné zvíře. Je to velké a vysoké zvíře, které dokáže uběhnout velké vzdálenosti pomalým tempem. Doktor Matthews věří, že se mu podařilo vyřešit jednu z největších paleontologických záhad. Medvěd krátkočelý se nevyvinul do své obrovské velikosti, aby honil a zabíjel bíložravá zvířata, ale aby odháněl jiné šelmy. Nebyl mimořádně úspěšným lovcem specializujícím se na velkou kořist, ale mrchožroutem, který v honbě za snadnou kořistí obrazil velká území. Medvědi grizzly žijící v Yellowstonském parku sledují stopy vlčích smeček a čekají na jejich lovecké úspěchy, aby vlky okradli o kořist. Medvěd krátkočelý si před 14 000 lety opatřoval potravu stejným způsobem. Aby získal bizona, stačilo vystupovat smečku pravelků pochutnávajících si na čerstvé kořisti a o krvavou pochoutku je připravit.
Aby kořist ubránili, pravlci medvěda obklíčili a útočili na něj ze všech stran. V souboji s tak obrovským nepřítelem jim však ani jejich odvaha a houževnatost nemohli zajistit vítězství. Když se postavil na zadní nohy, medvěd krátkočelý byl o 2,5 metru vyšší než pravěcí vlci. 5 nebo 6 vlků nemělo proti medvědovi krátkočelému šanci. Pokud narazil na smečku pochutnávající si na kořisti, dokázal se jí snadno zmocnit. Medvěd krátkočelý musel v souboji s pravlkem vždy zvítězit. Medvěd krátkočelý se neživil lovem, ale lupem. Byl stvořen k tomu, aby jiné šelmy okrádal o jejich kořist. Jeho velikost nejen naháněla strach nepřátelům, ale měla i jiný účel. Vysoká štíhlá kostra sice nebyla vhodná k rychlým sprintům, ale umožňovala šetřit energii na dlouhých tratích. Úspornost pohybu totiž úzce souvisí s délkou kroku. Zatímco při lovu byly dlouhé a štíhlé nohy nevýhodou, při běhu na dlouhé vzdálenosti muselo zvíře díky nim vynakládat méně námahy. Pokud chcete uběhnout několik kilometrů a příliš se neunavit, potřebujete končetiny, jako měl medvěd krátkočelý. Během svého výzkumu narazil doktor Matthews na živočicha, který se stavbou kostry medvědovi krátkočelému velmi podobá. Je to jeden z nejvytrvalejších běžců na světě. Existuje mnoho podobností mezi tím, jak se pohybuje velbloud a jak se asi pohyboval pravěký medvěd. Stejně jako velbloud byl mimochodník, což znamená, že při chůzi se vždy přední a zadní noha téže strany současně pohybuje dopředu. Díky štíhlým dlouhým nohám a dlouhým šlachám, umožňujícím střídavě absorbovat a uvolňovat energii, ušetří velbloud až 70% energie. Tomu dovoluje putovat na velké vzdálenosti oblastmi patřící k těm nejdrsnějším na zemi. Na základě srovnání s jinými zvířaty odhalil doktor Matthews průměrnou rychlost medvěda krátkočelého na 13 km v hodině. Tuto rychlost dokázal udržet po mnoho hodin. Naše výpočty ukazují, že teritorium medvěda krátkočelého mělo rozlohu 700 až 1000 km čtverečních. Zdá se to být neuvěřitelné. Neznáme žádné jiné zvíře, jehož přirozené teritorium by dosahovalo takových rozměrů. Díky vysoké úspornosti pohybu mohl medvěd krátkočelý při hledání potravy prozkoumat obrovská území. Specifická stavba kostry mu umožňovala v maximální možné míře šetřit energii. Nestačilo však kořist najít. Bylo zapotřebí ji také získat. A právě v tom vynikal medvěd krátkočelý nad všemi ostatními prehistorickými šelmami. Způsob života medvěda krátkočelého, pravěké šelmy, která vyhynula přibližně před 10 000 lety, zůstává pro odborníky z velké části záhadou. Vyznačoval se mimořádnou velikostí a silou, což je typické pro masožravé šelmy lovící velkou kořist. Nejnovější objevy paleontologů však ukazují na něco zcela jiného. Pravěký medvěd byl podle nich mrchožrout, vyhledávající mršiny uhynulých či zabitých zvířat. V této souvislosti je velmi zajímavý objev kosterních pozůstatků medvěda krátkočelého, který doktor Larry Agenbrough a jeho tým udělali v Jižní Dakotě. Přítomnost této fosílie na nalezišti pomohla vědcům odhalit důležitá fakta o životě největší pravěké šelmy. Pozůstatky patřily podle všeho dospělému medvědovi krátkočelému. Byl dost velký. Otázka ovšem je, jak se tu ocitl. Na nalezišti v Jižní Dakotě, jednom z největších na světě, bylo nalezeno 55 koster mamutů a 1 kostra medvěda krátkočelého. V době před 26 000 lety se na tomto místě nacházelo 18 metrů hluboké napajedlo o ploše fotbalového hřiště. Voda do něj přitékala z podzemního pramene. Stáda mamutů přicházela do této oázy za vodou a potravou. Stávalo se, že některý z obrů spadl do vody. Po výzkumu naleziště provedeném v roce 1974 se odborníci rozhodli ponechat všechny kosterní pozůstatky tam, kde byly nalezeny.
Díky tomu máme dnes k dispozici neporušený záznam o posledních minutách mnoha pravěkých zvířat. V roce 1983 byly mezi mnoha kostrami mamutů nalezeny pozůstatky medvěda krátkočelého. Jeho přítomnost na nalezišti byla pro vědce záhadou. Přišel k bažině, protože lovil mamuty? Nebo byl důvod, proč zemřel právě tady, úplně jiný? Nad hladinou musely být stěny napajedla velmi kluské. Je pravděpodobné, že právě proto se v napajedle našlo tolik pozůstatků mamutů. Když se odvážili za potravou příliš daleko, dělil je od jisté smrti pouhý krok. Zvíře, které spadlo do napajedla, nemělo šanci se vyprostit. Tlapy s velkými měkkými bříšky jim nedovolili zachytit se kluských břehů. Stáli u břehu, dokud nezemřeli vyčerpáním nebo se propadli do bahna. Navzdory velikosti medvěda krátkočelého se dnes odborníci domnívají, že mamuti nebyli jeho obvyklou kořistí. Umírající mamut však představoval snadnou kořist. Když pečlivě zvážil všechny stopy, doktor Egenbrod přišel se zajímavou teorií. Medvěd nejspíš ucítil pach mršiny nebo umírajícího zvířete a řekl si, že je čas na mamutí sendvič. Jenže ten mamut byl živější než medvěd, jak si předpokládal. Je pravděpodobné, že mamut zabil medvěda chobotem. Na kosterních pozůstatcích medvěda sice po této ráně nebyly nalezeny žádné stopy, ale úder do prsou po sobě nemusel nutně zanechat zlomené kosti. Přesnou příčinu smrti však vědci neznají. Kosterní pozůstatky, které byly dosud nalezeny, nejsou úplné. Prozkoumána byla zatím jen lebka a část hrudního koše a nalezení zbytku kostry možná v budoucnu pomůže záhadu vyřešit. Většina paleontologů považuje přítomnost pozůstatků medvěda krátkočelého na dakotském nalezišti za důkaz jeho mrchožrouctví. Podle některých teorií měl přední nohy a prsty na předních tlapách tak dlouhé proto, že jimi trhal hrudní koš mamutů. Příležitost sežrat mrtvého mamuta se však nenaskytla příliš často a obrovský medvěd krátkočelý si musel obstarat 13 kilogramů masa denně. Jako mrchožrout musel mít bystré smysly, především skvělý čich. Medvěd krátkočelý měl široké chřípí a části lebky, ve kterých jsou umístěny čichové buňky, byly v porovnání s velikostí těla mnohem větší než u medvěda grizzlyho. To znamená, že musel mít mnohem lepší čich. Nosní dírky medvěda krátkočelého byly v poměru k tělu mnohem větší než nosní dírky medvěda grizzlyho, který je pověstný svým dokonalým čichem. Výhodou pravěkého medvěda bylo také to, že s nosem 3,5 metru nad zemí mohl nasávat pachy přicházející z velké vzdálenosti. Abyste si mohli udělat představu, jak dobrý musel mít medvěd čich, vypravíme se společně do Bosemanu. Troy Hyde a jeho cvičený grizzly nám předvedou, co všechno dokáže medvědovitá šelma vyčenichat. Za 10 let kariéry cvičitele vytrénoval Troy Hyde 10 medvědů grizzly. Připravíme našemu medvědovi malou zkoušku čichu. Uděláme to tak, že umístíme návnadu na místě ležícím na druhé straně údolí. Uvidíme, jestli grizzly vyčenichá. Troy a jeho asistent ukryli návnadu v osikovém houští vzdáleném 400 metrů od místa, kde se medvěd grizzly řečený Adam nachází. Uvidíme, jestli to ta potvora vyčenichá. Návnadou není rozkládající se mršina, ale čerstvé kuřecí maso, vydávající mnohem slabší zápach. Adam je navíc dobře krmen, takže má jen zcela běžný hlad. Jakmile je návnada umístěna, Adam okamžitě její zápach zachytí. Otevřel tlamu a nasává vzduch nosem i ústní dutinou. Vzduch se dostává do nosních dírek, odkud se informace předávají do mozku a ten dokáže určit, o jaký pach se jedná. Vidíte, jak nasává vzduch dovnitř?
Adam velmi rychle určil polohu návnady a vydal se k místu, kde je uložena. Sledujte, jak zdvihá nos do vzduchu, jak čenichá a kývá tlamou ze strany na stranu. Když mu návnada hodně voní, tečou mu z tlamy celé potoky slin. Najít 400 metrů vzdálený kus kuřecího masa nepředstavuje pro Adama sebemenší problém. Troy Hyde věří, že cítí pachy přicházející z mnohem větších vzdáleností. Cítí věci na vzdálenost 5 až 7 kilometrů, když vítr fouká správným směrem. Pokud medvěd grizzly cítí pachy na vzdálenost 5 až 7 kilometrů, znamená to, že medvěd krátkočelý, vybavený dokonalejším čichem, mohl být v otevřené krajině schopen identifikovat pachy přicházející z míst vzdálených více než 10 kilometrů. Zmocnit se mršiny však mohlo být obtížnější, než ji najít. Na kořisti si totiž obvykle pochutnával predátor, který ji ulovil. Řekl bych, že mezi pleistocenními živočichy muselo docházet k mnoha zuřivým zápasům o potravu. Nad mršinou bizona se krátkočelý medvěd mohl nejpravděpodobněji setkat s tlupou tigrů šavlozubých. Zatímco medvěd byl silnější, šavlozubé kočky měly početní převahu. Pravěké kočky kořist bránily. Jejich dlouhé, šavlovitě zakřivené špičáky mohly medvědovi krátkočelému způsobit vážná zranění. Nesmíme zapomínat, že máme co dělat s obrovským medvědem. Měl nesmírně pevnou lebku a dlouhé nohy s ostrými drápy. Pokud se medvědovi podařilo jednu ze šavlozubých koček vážně zranit, ostatní se asi dali na ústup. Pravděpodobně. Řečeno prostými slovy, medvěd nakopal tigrům zadek. Podobné souboje možná vysvětlují, proč medvědi krátkočelí byli tak obrovští. V mnoha případech medvěd ani nemusel o kořist bojovat. Šelmy krmící se mršinou se dali na ústup, když viděli přicházet tak obrovského živočicha. Co když ale přišel k hostině příliš pozdě? Pokud na mršině nezůstal ani kousek svaloviny, medvěd krátkočelí se dokázal nasytit kostmi. V době ledové byl medvěd krátkočelý neomezeným pánem severoamerické přírody. Nebyl však lovcem, ale mrchožroutem. Kořist byl schopen ucítit na vzdálenosti 10 kilometrů a jakmile určil její polohu, zamířil k ní rychlým a vytrvalým během. Avšak stejně, jako se to často stává lvům na pláni Serengeti v Africe, ve chvíli, kdy dorazil na místo, nejlepší části mršiny byly už většinou sežrány jinými šelmami. Není pravděpodobné, že by se zvíře tak veliké mohlo živit jen kostmi ohlodaných těl mrtvých zvířat. Přesto právě k této činnosti byla dokonale uspůsobena jeho krátká tlama. Přední zuby byly umístěny tak blízko od čelistního kloubu, že mohly jediným kousnutím rozdrtit velkou kost. Představte si, že tyhle kleště jsou medvědí čelisti pohybující se na kloubu. Kloub je středem otáčení typické dvouramenné páky. Je zřejmé, že přední zuby nemohou mít při takovém uspořádání čelisti příliš silný stisk. Dlouhá čelist nemůže být příliš silná. Tlačím vší silou a kost zůstává celá. Když ji však umístím blíže ke kloubu, tlak mnohonásobně zesílí. Kleště přerazí kost, jako by nic. Díky krátké tlamě a silným zubům dokázal medvěd krátkočelí drtit dlouhé kosti a mohl se tak dostat ke kostnímu morku, obsahujícímu množství vysoce výživných tuků.
Mnoho kosterních pozůstatků pocházejících z doby před 10 000 lety nese stopy drtivého zkusu medvědích zubů. Tohle je velká kost pleistocenního bizona. Patřila velkému samci. Kosti této velikosti dokázal rozdrtit jedině medvěd krátkočelý. Doktor Matthews je přesvědčen, že pravěký medvěd byl velmi přizpůsobivým mrchožroutem. Mohl se živit mršinami všech pravěkých živočichů, včetně velkých šelem. Na tlapách velkých jako softballové pálky měl dlouhé ostré drápy. Jediným máchnutím tlapy dokázal tělo kořistě roztrhnout vedví. Někteří odborníci se domnívají, že i když se krátkočelý medvěd neživil lovem, stále ho lze právem označit za krále prehistorických zvířat. Na konci doby ledové se však v Severní Americe objevil nový nebezpečný predátor. Člověk. Pravěcí lovci se nejen naučili lovit velké bíložravce, jako byli mamuti, ale díky své inteligenci dokázali zabít téměř jakékoliv zvíře, které jim přišlo do cesty. Doktorka Eileen Jonesnová je ředitelkou archeologického naleziště u jezera Lubbock. Specializuje se na druhotné změny kostní tkáně. K předmětům jejího zájmu patří také kosti krátkočelých medvědů, nalezené v blízkosti obydlí pravěkých obyvatel Ameriky. Zkoumala jsem kosti medvěda krátkočelého pocházející z našeho naleziště a podrobná analýza rých na jejich povrchu mě přivedla k názoru, že v době, kdy lidé dostali mršinu medvěda do rukou, byla již částečně stuhlá. To by znamenalo, že ho pravěcí lovci neulovili, ale že ho už našli mrtvého. Doktorka Jonesnová se domnívá, že tento medvěd nebyl zabit lidmi. Tohle, co tady vidíte, je špičák medvěda krátkočelého. A z jeho opotřebovanosti lze soudit, že patřil velmi starému kusu. Je možné, že zemřel přirozenou smrtí. Zdá se, že pravěcí lidé našli mrtvolu medvěda a sami se zachovali jako mrchožrouti. Odřízli část jedné přední končetiny a z kosti vřetení si vyrobili kyj. Doktorce Jonesnové se podařilo zjistit i to, jakým způsobem byla kost zpracována. Pralidé ji položili na 2 kameny a kamenným mlatem ji přerazili na 2 poloviny. Úder mlatem je velmi silný a přesný a způsobuje zvláštní druh zlomeniny, kterému říkáme zlomenina spirální. Ačkoliv měli pravěcí lidé k dispozici jen velmi primitivní nástroje, vynalezli účinný způsob, jak naporcovat kostru medvěda krátkočelého nebo i zvířat větších, jako například mamuta. Stažení mršiny se provádělo ostrými a tvrdými okraji zlomených kostí. Jakmile byla mršina stažena, pravěcí lovci nástroje odhodili, aby je nemuseli nosit sebou. Při příštím nálezu si vyrobili nástroje nové. Pokud sebou neměli žádné těžké předměty, byli mnohem pohyblivější. Jeden nepostradatelný nástroj však pralidé přeci jen nosili všude sebou. Byl to pazourek. Pazourek patří k nejstarším nástrojům, které člověk vynalezl. První pazourek byl nalezen v roce 1932 v blízkosti mamutí kostry na lokalitě Clovis. Když bylo později stáří kostry určeno radiokarbonovou metodou, stáří pazourkového hrotu oštěpu bylo stanoveno na 13 500 let. Nález pazourku na lokalitě Clovis byl tak významný, že antropologové po ní pojmenovali celou severoamerickou prehistorickou kulturu, která pazourky používala. Příslušníci kultury Clovis se specializovali na lov mamutů a byli v této činnosti velmi úspěšní. V jižní Arizoně byla objevena lokalita, kde bylo v pravěku uloveno přinejmenším 9 mamutů. Pach mrtvého mamuta však musel lákat medvěda krátkočelého, mrchožrouta zvyklého zmocnit se každé mršiny, kterou našel. Když ucítil mršinu, okamžitě se vyřítil směrem, odkud pach přicházel. Pár lidských postav kolem kořistě ho nemohlo vyděsit. Ze všeho nejdříve se určitě postavil na zadní a pokusil se je zahnat demonstrací své velikosti a síly.
Pravěcí lovci se sice nemohli medvědovi krátkočelému vyrovnat silou, ovládali ale smrtonosnou zbraň, účinnou proti všem útočníkům. Touto zbraní byl vrhač oštěpů Atl s oštěpem zakončeným pazourkem. Vrhač oštěpů byl pravděpodobně prvním lidským technickým vynálezem. Opracovaná větev s prohlubní nebo trnem na jednom konci sloužila k vrhání krátkých oštěpů. Toto je replika pazourku, je velmi ostrá a kdybyste ji použili s patřičnou silou, určitě byste s ní prorazili medvědí kůži. Při dobrém hodu létaly oštěpy vržené Atlem rychlostí až 170 km za hodinu. Na krátkou vzdálenost bylo možno dosáhnout značné přesnosti. I tak se doktor Egenbrod domnívá, že zabít touto zbraní medvěda krátkočelého muselo být velmi obtížné. Lovec by se musel trefit do některého životně důležitého orgánu. Tváří v tvář takové obludě bych nemířil na hlavu. Když vám takový pokus nevyjde, je s vámi konec. Kdo vyšel z boje jako vítěz? Sázel bych na inteligenci lidí kultury Clovis. Používali velmi dokonalé nástroje. Jestli vynalezli vrhač oštěpů, určitě měli dost odvahy, aby ho také použili. Pravěcí lovci by se takovému souboji snažili vyhnout, protože v něm nemohli vyhrát. Lovci procházeli výcvikem od raného dětství, v boji se zbraněmi, které měli k dispozici, byli zruční a bez pochyby by se dokázali ubránit. Výsledek souboje medvěda krátkočelého s pravěkým lidským lovcem tedy zůstává nejistý. Pokud však jde o úspěšnost medvěda krátkočelého jako druhu, víme s jistotou, že přibližně před 10 000 lety zmizel z tváře země. Je možné, že jeho zánik souvisel s příchodem prvních pravěkých lovců, který zániku medvědů pravděpodobně o několik tisíc let předcházel. Vyhleděli medvěda krátkočelého lidé. Před 10 000 lety na konci poslední doby ledové pravěké příšery obývající Severní Ameriku náhle vyhynuly. Pro toto masové vymírání živočišných druhů nemají vědci vysvětlení. Vedle medvěda krátkočelého vyhynuli také pravěcí vlci Canis dirus, lvi američtí, mamuti, Megatheria a megalonyxové a tygři šavlozubí. Medvěd krátkočelý zmizel ze světa jako poslední z nich. Jelikož množství informací, které máme k dispozici o době tak vzdálené v čase, je omezené, můžeme o příčině této katastrofy jen spekulovat. Jedna z teorií přičítá hromadný úhyn velkých pravěkých bíložravců a šelem nadměrnému lovu. Řekl bych, že hlavním důvodem vyhynutí pleistocénních maxi zvířat byl příchod člověka. Jediným zcela novým prvkem v životním prostředí konce doby ledové byli pravěcí lovci, které dnes řadíme ke kultuře Clovis. Ve Spojených státech bylo nalezeno 14 nalezišť kosterních pozůstatků mamutů zabitých lidmi. Ne všichni vědci však považují počet tohoto typu nalezišť za průkazný. Podle některých je 14 příliš malé číslo, než aby dokazovalo nadměrný lov. Jedna teorie počítá s tím, že první věcí, kterou lidé v Americe udělali, bylo, že zabili všechny predátory. Jelikož velké šelmy lovily lidi, museli být vyhlazeny. Nemáme však v rukou jediný důkaz dosvědčující, že se obětí člověka stávali také šavlozubí tygři, pravěcí vlci nebo medvědi krátkočelí. Pouhý fakt, že se v té době na kontinentě objevili lidé, ještě nedokazuje, že vyhnutí velkých pravěkých živočichů má s jejich příchodem něco společného. Člověk sdílel a stále sdílí s velkými zvířaty životní prostor. Je opravdu obtížné představit si, že by málopočetná lidská populace dokázala od velkých zvířat vyčistit celý kontinent. To nás přivádí k úvahám o faktorech, které by celý světadíl ovlivnit mohly. Jedním z nich bylo bezesporu počasí. Dnes jsme svědky vlivu oteplování klimatu na životní prostředí. Polární čepičky tají a je možné, že vzedmutí hladiny oceánu bude zanedlouho ohrožovat města nacházející se na pobřeží. Mnoho vědců je přesvědčeno o tom, že právě neobvyklý nárůst teplot způsobil, že se hurikán Katrina z bouře 1. stupně proměnil v hurikán klasifikovaný 4. stupněm hurikánové stupnice. Katrina, zrozená z neobvyklých teplotních změn, zdevastovala město New Orleans a jeho okolí. V době před 17 000 lety procházela Severní Amerika dramatickými změnami klimatu.
Podle jedné teorie způsobil tyto změny dopad velkého meteoritu. Období od 12 900 let před současností do 11 500 let před současností se na Zem vrátila doba ledová. Toto relativně krátké období mrazivého klimatu znamenalo pro severoamerickou flóru i faunu obrovskou zátěž. Výsledky izotopové analýzy pravěkých jalovců svědčí o tom, že vegetace Severní Ameriky tímto ochlazením značně utrpěla. A protože rostlinami se živí býložravci, znamená to, že ubylo i těch, a kde nejsou býložravci, nemohou přežít šelmy. Pochybovači, tak jako v případě první teorie, argumentují nedostatkem důkazů. Zachovaly se nám pozůstatky pravěkých zvířat, která v důsledku změny klimatu zmrzla nebo zemřela hlady? A jak je možné, že fauna, která s úspěchem přežila několik předchozích dob ledových, vyhynula v důsledku zimy trvající jen několik století? Dozvíme se někdy, proč medvěd krátkočelý vyhynul? Doktor Matthews je zastáncem teorie, podle níž měly náhle změny klimatu za následek vymření velkých býložravců, jako byly mamuti nebo megateria. To vedlo k úhynu velkých šelem, které se těmito býložravci živily. A když z přírody zmizely mršiny býložravců i šelem, nemohli přežít ani velcí mrchožrouti. Nakonec bylo mršin jiných zvířat tak málo, že se medvěd krátkočelý prostě nedokázal uživit. Největší pravěký masožravec doplatil na svou vybíravost v otázkách potravy a nízkou adaptabilitu. Je pozoruhodné, že medvěd grizzly, který musel na konci doby ledové zápasit s podobnou nepřízní prostředí, období nouze přežil. Medvěd grizzly dnes vládne lesům Severní Ameriky díky velmi podobným schopnostem, jaké zajistili úspěch jeho dávnému předkovi v době před 20 000 lety. Grizzly dokáže najít potravu úplně všude, má na žrádlo nos, jelikož je všežravec, může se živit takřka vším, díky čemuž přežil až do dnešních dnů. Pro Hydeova svěřence Adama je les něco jako obrovská samoobsluha. Na jídelníčku medvěda grizzlyho najdete obrovský počet rostlinných a živočišných druhů, počínaje brouky a šneky žijícími pod kameny a konče lesními plody. Určitě jste si všimli, jak medvěd používá svou váhu, aby odvalil větší kameny. Nedaří se mu odstrčit je pod sebe a tak je tlačí před sebou, když je potřebuje uvolnit ze země, vyklás nimi ze strany na stranu. Medvěd grizzly se vyznačuje také inteligencí potřebnou k získávání potravy z neobvyklých a nových potravních zdrojů. Ať už je potrava ukrytá pod hladinou horské bystřiny, nebo ve větvích stromů, vždycky se k ní dostane. Adaptabilitu medvěda dokazuje také to, jak ohýbá a láme stromy, aby se dostal k mravencům, kteří žijí pod kůrou v korunách. Cítí je na několik metrů, určitě je také slyší, nemůže na ně ale dosáhnout, poradí si tím, že strom ohne nebo skácí, což svědčí o jeho vysoké inteligenci a schopnosti logického úsudku. Na rozdíl od krátkočelého medvěda se medvěd grizzly velmi snadno adaptuje na změny životního prostředí. Ačkoliv dává přednost rostlinné potravě, naučil se rychlými nečekanými výpady lovit losy a jeleny. Řekl bych, že když medvěd krátkočelý vyhynul, grizzly zaujal jeho místo. Stal se nejúspěšnějším severoamerickým predátorem. Vědci se domnívají, že medvěd krátkočelý obýval planetu Zemi po více než 1 000 000 let. Vyhynul, protože se nedokázal vyrovnat se změnami v životním prostředí, které sebou nesl konec doby ledové. Paleontologické bádání odhalilo hned několik důvodů jeho dlouhodobé úspěšnosti. Byl vytrvalým běžcem, schopným urazit v krátké době obrovské vzdálenosti. Měl silné čelisti a mohutné drápy, díky nímž dokázal zvítězit v boji nad každým nepřítelem. Příroda mu nadělila všechny dary, které potřeboval k ovládnutí severoamerické přírody.
Pak se ale příroda začala měnit a medvěd krátkočelý se jejím změnám nedokázal přizpůsobit. Jako současní vládci země bychom se ze zániku tohoto vyhynulého pravěkého živočicha měli poučit. Na českém znění spolupracovali Jan Šimik, Libor Terš, Bohdan Tůma, Zuzana Skalická, Markéta Kubánková, Michal Sinek, Jindřich Kravařík, Ivan Holeček. České znění v roce 2009 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.